Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na pistoli HS Product HS11 Pro. Jedná se o pistoli, která vznikla ze standardní vlastně HS11, nebo H11, jak ji můžeme znát. Ta pistole nám vznikla v roce 2019 pod záštitou Springfield Armory, protože vychází vlastně z jejich Hellcata, ale je to HS Product, což je chorvatská společnost. No a v roce 2022 vyšla vlastně tato prodloužená verze, tedy verze Pro. Verze Pro má trošku delší hlaveň a nabízí větší kapacitu zásobní. Samozřejmě H11 Pro se vám hodně srovnává s Glockem 48. My se tedy na základní rozdíly podíváme, ale nebudeme se tomu věnovat nijak do hloubky. Přátelé, kdyby vás zaujaly videa, samozřejmě nás nezapomeňte lajknout, sdílet, ale taky odebírat, takovýhle videa děláme často. A pokud se vám zalíbí zbraně, nahoře fíčku, dole v popisku videa, jako vždycky odkazy, nebo se můžete přijet podívat do Semil a do Olomouce, do našich podnikových prodejen, kde vlastně naleznete tady ty pistole a můžete si je sami okoukat, podívat se na ně, se vám sedí a tak dál. Pojďme se tady podívat na to, co vlastně tato pistole je. Celková hmotnost je 588 gramů, samozřejmě ráže je 9 mm Luger, tedy 9x19 Luger. Celková délka potom 16,7 cm, výška zbraně je 12,5 cm, šířka 2,7 cm. S tím, že tady máme 3,7 palce dlouhou hlaveň, což je o trošku kratší právě než ten Glock. Můžeme se klidně podívat na ty rozdíly. Když se podíváme, tak Glock má delší hlaveň, ta 48, když to takhle srovnám k sobě, ta 48 má, dejme tomu, o nějaký centimetr a kousek delší hlaveň, jinak ty rozměry jsou víceméně velmi podobný. Co na tom poznáte, tak když vlastně chytnete tu 48, tak poznáte, že má maličko užší, respektive placatější pažbičku, rukojeť tedy, a ta HS-ko má potom jí maličko takovou nafouklou. To je potom kvůli tomu, že tady máme dvouřady zásobník, který nám dokáže pojmout až 15 ran, a u 48 máme vlastně jenom jednořadý zásobník, který nám nabídne 10 ran. Ten rozdíl je především v tom, že tady vlastně je polymerová konstrukce, která potřebuje víc masa, dejme tomu, a máme uvnitř vlastně ještě plechovou konstrukci, tedy takový sandwich, kdežto tady je to jenom čistě plechová záležitost. Ono i do té 48 a do 43 se vlastně dodávají nebo vyrábějí se od společnosti Shield zásobníky, které mají taky kapacitu 15 ran. Nicméně je fajn vidět, že u toho HSK to máme už vlastně v základním stavu. Dalším rozdílem a další věcí, která se mi líbí na téhle pistoli, tak je osazení kovovými měřidly, s tím, že vzadu máme vlastně účko, předek, tedy mušku máme pěknou udělanou tak, aby byla světlovodná, takže se to krásně chytá, opravdu se to pěkně v té ruce drží. Další věcí je potom trošičku jiný sklon vlastně té pažbičky. Takže zatímco tady se to pohybuje vlastně hodně okolo české zbrojovky a okolo 1914, tak ten Glock to má zkrátka trošičku ostřejší a funguje to potom v té ruce maličko jinak. Stejně tak bychom mohli srovnat vlastně tu HS11 Pro, bychom mohli srovnat s Glockem 43, který odpovídá vlastně té 48 v celkových rozměrech, akorát má kratší hlaveň, tak vlastně nám to pro tu H11 Pročko, když si takhle dáme vedle sebe, tak zase ta H11 je trošku delší, dejme tomu zhruba nějakých 7 mm, ale máme tady vlastně stejně dlouhou pažbičku, takže na to, že sem se vejde 15 nábojů a sem se vlastně vejde jenom 10 nábojů, tak je to relativně dost velký rozdíl. Když si tu zbraň budeme chtít projít pěkně kus po kusu, část po části. Vepředu, jak jsem říkal, světlovodná muška, vzadu máme potom pěkný kovový hledí s tím účkem. Potom, když půjdeme dolů, máme tady vlastně výřezy na přední i na zadní straně, aby se nám s tím dobře manipulovalo tak, jak budeme chtít. Dole máme potom rail pro umístění svítilny. Máme tady pochopitelně montáž pro kolimátor, je to tady RDR verze, Red Dot Ready. Nahoře máme výstražník, abychom vždycky viděli, když tam vevnitř budeme mít náboj, když to budeme mít nabitý. Zároveň, když potom přijdeme do spodní části, tady je to pěkně čistý. Na druhé straně máme potom záchyt závěru, páčku pro rozložení zbraně a výpust zásobníku. Tu si můžeme přehodit i na druhou stranu, takže i leváci to můžou pohodlně ovládat tak, jak potřebují. Lučík je dostatečně velký pro prst i v rukavici a zároveň ta textura, co se týče té pažbičky, tak je velice příjemná. Není tak hrubá, ale zároveň nabízí pěkný úchop. Máme tady vlastně texturu i vepředu, na jedné i na druhé části, takže ať už pro ukazovák, nebo na druhé straně potom pro palec, krásně se to tam můžeme zapřít tak, aby nám to hezky v té ruce sedělo. Co tady potom nalezneme vlastně relativně dost jiný oproti Glocku, tak je spoušť. Glock má spoušť hodně vyřízlou, hodně kulatou, zatímco to HS-ko má vlastně spoušť víc takovou narovnanou, takže se maličko líp spouští. Za mě chod spouště u té H11, toho Pročka,
je jasný. To znamená, na začátku máme část, která je volná, následně potom narazíme vlastně na ten bridge a ten, když promáčneme, tak nám to spustí. Co tady mi maličko nevyhovuje, tak je reset, který mi přijde, že by mohl být trošku kratší, ale v tomhle případě to bude asi hodně podobný, jako to má ten Glock. Takže se to klidně zkusíme, abychom tady... Jo, ten reset bude víceméně podobný, přijde mi, že Glock ho má trošku kratší, ale to potom záleží na tom, co komu vyhovuje. Když máme zbraň takhle pěkně v bezpečném stavu, pojďme se podívat na to, jakým způsobem se nám rozebírá. V okamžiku, kdy mám vybito, zkontrolováno, stáhnu závěr do zadní polohy, tady vlastně tu stupáčku jenom dám takhle nahoru a následně můžu vypustit vlastně celý ten závěr takhle dopředu. V tomto okamžiku si můžu vyndat vedení vratné pružiny s vratnou pružinou, samozřejmě hlaveň, zase to dá potom dohromady. Když se podíváte na tu konstrukci, tak je tady vidět samozřejmě podobnost s Glockem. Ono jde o to, že už to je jednou vymyšlený a už nejspíš není potřeba tam nic zásadního měnit. Samozřejmě jsou tady nějaké inovace, jsou tady samozřejmě změny, protože jinak by se Glock asi zlobil, ale i tak je to tady dost jednoduše řešený, právě tak, jak máme rádi. A i v té spodní části vidíme spoustu podobností s Glockem, spoustu podobných prvků, spoustu podobných věcí na podobných místech. Takže ono asi není, co zkrátka takhle to má být, takhle to funguje, tak proč to dělat jinak. Čeho si můžeme všimnout, když to máme takhle rozebraný, je to samozřejmě striker fired pistole, to znamená, máme tady přednatažený zápalník. Přednatažený zápalník znamená, že vlastně zápalník sám za sebe je po natažení v přednatažený poloze a v okamžiku, kdy spouštíme, tak nám to vlastně tady tahá a v okamžiku, kdy to spustí, kdy to dosáhne určitý vlastně hranice, což je ten bridge, a my ho promáčkneme, tak ten zápalník má dostatečnou energii na to, aby vlastně narazil do té zápalky a zažehnul celou tu reakci, která potom způsobí výstřel jako takový. Zbraň má dvě pojistky, máme tady pojistku spouště a máme tady v této části blokaci zápalníku. Takže v okamžiku, kdy to budeme nosit, jak se říká, nadrclí, tak se nemusíme bát toho, že když nám ta pistole spadne s nábojem v komoře, takže spustí, což u nějakých pistolí problém je. V okamžiku, kdy to chci složit, stáhnu jenom závěr do zádu, vypustím páčku a jak je vidět, úplně krásně mám pistoli zase v bezpečném stavu, složeném stavu a můžu s ní dál manipulovat. Zásobníky dostaneme k pistoli dva, oba dva vlastně s kapacitou těch 15 ran, takže za mě úplně v pohodě. Kdyby vás zajímal takhle částečně aspoň můj názor na to pistoli, tak je to velice zajímavý produkt. Máme ji stejně velkou, o trošku kratší než je Glock 48. Ta pistole už takhle na první pohled vypadá velice pěkně. Má třeba kovový měřidla, máme tady za mě trošičku lepší chod spouště a někdo by mohl namítat, že se mu ta pistole líp drží. Každopádně já za mě jsem stále spíš tím sklonem té pažbičky spíš do toho Glocka, než do toho HS produktu jako takového, do toho Hellcatu, do té H11. Přátelé, kdyby vás zaujaly ty pistole, tak máme jak tu H11 Pročko, tak samozřejmě standardní H11 s možností montáže toho kolimátoru a máme i S5, vlastně, což je takováhle pěkná 45, která už sama za sebe za mě docela budí respekt a jsou to moc hezky zpracované zbraně. Za mě to už bude pro dnešek všechno. Kdyby vás zaujaly pistole, jak už jsem říkal na začátku, nahoře fičku, dole v popisku videa najdete jako vždycky odkazy a už se s vámi loučím. Mějte se krásně a někdy příště. Ahoj.